Posloucháte báseň na každý den. Ledna 1991 se narodil Přemysl Krejčík, český spisovatel a literární publicista. Básně jsou ze sbírky Asfaltový plameňák, vydalo nakladatelství Krejčíková Mária Vedrusa v roce 2017. Přemysl Krejčík, jak ses na mě dívala. Ve výkladní skříni, nad tácem z plastiku, a lidi zastavovali, přestože nemohli nic zahlídnout. Kdo z nás má teď větší strach? Když já vzpomenu si, jak ses na mě dívala. Rozsekat nás. Rozsekat nás, nadrobit, promíchat a hodit do moře. Můžem bejt, co kdy, kde budem chtít, prej. Odjet někam pryč, aspoň na chvíli, aspoň vlakem, aspoň dvě noci někde, v zase náhodně vybraném městě a pečlivě zvoleném hotelu. A tam zapomenout na čas a povinnosti a jen tě dejchat a koukat z nějaký věže na nějaký náměstí a říkat tam různé věci, převážně hezký, a taky, že tohle je naše město a tady jsme svobodní, mimo čas, mimo blbý pohledy, že tohle město je naše moře, aspoň na dvě noci. Ještě teď po dlouhých týdnech zakopávám o tvý vlasy. Svazujou mi ruce, nacházím je ráno v dlani, šli se mnou. Až umřu, najdou mě a tvoje vlasy omotaný kolem mýho zápěstí. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google Podcastech a na dalších platformách. Starší díly a všechny další informace najdete na webu www.poetickyklub.cz. Děkuji, že posloucháte a čtete.